Petřín, botanická a zoologická zahrada. V těchto místech si od konce května připojí návštěvníci k internetu pomocí Wi-Fi bez sebe menšího problému. Tato místa nebyla vybrána náhodně, patří totiž k nejvyhledávanějším lokalitám turistů i Pražanů. Nám jde o to, aby jsme v rámci toho veřejného prostoru dokázali vlastně dělat pobídku pro vlastně ten veřejný prostor, aby jsme informovali o akcích, které v, pra v rámci Prahy jsou, proto si vybírali třeba místa, jako je Petřínský kopec, jako je zoologická botanická zahrada, kde je v největší vlastně koncentrace návštěvníků. Častým problémem veřejného připojení k internetu pomocí Wi-Fi je velký počet přihlášených a tím pádem pomalá rychlost. To by se v těchto vybraných lokalitách nemělo stávat. I když se připojí v jeden okamžik na 1000 tisíc uživatelů, tak nedojde k tomu zpomalení. My co samozřejmě se snažíme, aby to nebylo komerčně využívané, aby to samozřejmě bylo jenom pro tu nutnou potřebu, když jsem na tom místě a potřebu se něco podívat, tak na tu vlastně funkcionalitu ta síť bude nastavena. Další přidanou hodnotou bude i digitální aplikace s kulturním přehledem. Ta bude zdělat občanům i turistům, co se v dané lokalitě děje. A ukázat jim případně v rámci historických objektů památky s popisem, vlastně, co všechno vlastně je schopný Praha, Praha nabídnout, Praha připravit. Wi-Fi sítě jsou instalovány už v Karlíně na tzv. chytrých pouličních lampách. Ty jsou v současné době v testovacím provozu. Bude dostupné to veřejné osvětlení, hlavně ty jeho funkcionality přidané i během dne, nejenom pracovního, ale i víkendového dne a lidé budou moci využívat třeba připojení do internetu. Pomocí chytrého propojení s pouličními lampami je možné například lépe nastavovat intenzitu světa nebo časy zapínání podle určité situace. Umí měnit svou intenzitu, což můžeme třeba dálkově zapnout přes den, pokud integrované složky záchranného systému budou potřebovat, tak je můžeme zapnout. Kromě toho bude veřejné osvětlení nabízet i další funkce, například senzorické měření tlaku, teploty, plynů nebo prachu. David Vilček, Televze Praha.